zatím prvního videa. Není to zatím ze žádné hry, ale je to jenom, to už asi na to přišel z názvu, informačka. Chtěl bych se zeptat na co mám točit. Já hlavně budu točit Minecraft, Dotu, Vovko a to je tak všechno. Budeme duelit, pak budeme jezdit arény a to je tak všechno. Poprvé, jak tedy dám toto video, vyhlásím potom hned jednu soutěž a kdo se bude chtít účastnit, tak dejte like a napište nějaký zaplavený komentář, který mě rozesměje a to bude asi tak už všechno, no. Tak se s vámi loučím a děkuji za slednutí.